osobně, jestli jsem to někomu přál, tak právě Vlčkovi, protože myslím si, že pro Slávy nepostradatelný hráč, přes všechny ty brankové šance, které má, někdy je nepromění, tak si myslím, že má pro ně velikou cenu. Škoda, že nevyužit slavistickými hlavičkáři a je to gól! 1-0 Stanislav Vlček rozpoutal obrovskou vodu euforie. Znova to byl Brabec, který uspěl. Suverénní ve hře hlavou dneska. Musím říct suverénní. Tavares si, Brabec si pomohl šance, Slavákem, ale může jít šance 4 proti 2. Vlček! Stanislav Vlček posílá Slávy do Ligy mistrů! Tady bude svítit ještě 14.